a vypadá, jak kdyby byl od Xboxu. Ty vole, jaký rouš tam zandal Fizi. To jak tam disnul Xbox. Kámo, ten Fizi je tak založený, ten neuvěřitelný. On tam prostě dropne takovýhle flame na Xbox ještě. To je fakt hustý. Ty vole, ten Fizi je takový bowler, chápeš? On vyloženě odletěl někam prostě do teplých krajů. A dropuje o tamtud videa. Extrémní potopit, zhořet nebo darovat challenge? Real? Real? Oh my god. Pro dnešní video jsme nakoupili plno věcí a kolo štěstí rozhodne, co s nimi uděláme. Takže se tě zajímá, jak to dopadlo, tak sleduj a my jdeme rovnou zatočit. Tak jo lidi, jsem první na řadě a v ruce už držím Nintendo, no a nacházím se u Oh my god. Kola neštěstí, no možná když to někomu daruju, tak to bude fakt velký štěstí a bude to super. No uvidíme, jdeme to zatočit. Tak, začíná no, pěkně teda, wild, to baby. Já se to zlapujím, protože to nechci zničit. No, taky bych ho nechtěl zničit. A potopit. Unlucky, minus Nintendo. Potopit, a kam ho mám potopit? Třeba na slizu, domčo. Co, tak teď už si na něm nikdo nezahraje, ani já, bohužel. Oh, ale vypadá to lidi, že zatím funguje, tak uvidíme, až ho vytáhnu. Co? No, uvidíme opravdu. Co? Ukáž? Co? No, tlačítka, už ne. Se vyplo, už a se vyplo. Teď se vyplo a už si nikdy asi Fortnite nezahraju. Fortnite na Nintendo? Co? Slyšel jsem správně? Aha? To proč by si dělal? A třeba ho zkusím dát na topení, třeba se usuší. No proč? Nevím, no čo vypadá to, že tohle Nintendo, i když bude fungovat, tak bude pěkně slizky. No lidi, chvilku jsem přemýšlel, co si vyberu a vyberu si tyhle ty stylový boty, protože sám je nosím a jsou mega pohodlný a chtěl bych je někomu darovat. Borísek boty. Tak snad mi to tam padne. A jinak najdete je na fizishop.cz dole v popisku a já jdu točit. Tak, točím a jsem zvědavý, co tam padne. Doufám, že to darovat, to by bylo fakt štěstí. No! No! Bože, ach jo, to je budu muset zapálit, no. Nedá... GG, minus Borísek boty. Unlucky, minus Borísek boty. Tak unlucky. Nechci nic dělat, bohužel jsem si to vytočil. Podívejte se lidi, už jsou trošku spálený a úplně hodný ty boty. Co? Tak, no teď jsou opravdu ohnivý. Jo, wow. Normálně by se na nich mohli dělat špekáčky nebo něco. No to je pravda. Podívejte se na to, ještě teď hodný a úplně wow. Se rozpadá. Če, to není kocour Borísek, ale kocour Botísek. Chápete? Takže na botách. Vypadá to vítě, že je po nich. Jo, já jdu rychle uhasit. Ještě? Jako dort. Výborně. Jako další tady mám v ruce tenhle ten kávovar, který je úplně nový. No, ten bych nejradši někomu daroval, tak pojďme zatočit. Třeba budeme vánoční mít dárek. A si v něm potom bude dělat kafe. Tak, a co padne? Au, darovat, no výborně. Insane, tady... Fizi má rovnou vánoční dárek, to je nečekané, wow, zrz. Pojďme k nějakému obchodu a někomu ho zadarmo nabídneme. Tak jo Fizi, nacházíme se před KFCčkem a co kdyby si s tím kávovarem jel do driveu, jsem zvědavý, jestli si to od tebe někdo vezme. No, to je zajímavý nápad, tak jdu do toho. Tak pojď. Kávovar jakože kafu, čer, já nedokážu popsat slovy, jak moc si některé vaše vtipky nenávidím. Tak, a jestli počkáte, tak mám tady tenhle ten kávovar. A je váš. Je váš. Hol jsem Fizi, kamo. To je obsah, který chci vidět od Fiziho. O můj bože, hol jsem. Není zač, tak jo. Mějte se, na skle. Lidi, myslím si, že tohle dopadlo fakt skvěle. Tak jo, lidi, jsem zase na řadě a v ruce držím mini Fizio, ach. Spálit, rozhodně spálit, nebo potopit, jedno z toho, a hlavně ať je to pryč prostě. Jo, doufám, že ho nebudu muset zapálit nebo potopit, doufám, no, že ho daruju. Uvidíme, tak pojď na to. Jdeme na to. Tak, no. Co tam bude? No, uvidíme, domčo. To jsem zvědavej. A potop. Jo, chvála bohu. Co, potopit? Tak to vůbec. Toho radši zachráním a vezmu si maskota Fizio a půjdu do moře já. Co? Jo, dobrá. Do moře? Taky se to tak dá udělat, tak jdeme na to. Jo. Ještě předtím, než Domča skočí do moře, tak by mohl zatancovat nějaký Fortnite taneček. Já tě prosím, Ne, nedělej to. Ne. Jo, například flow. Jo, takže Domčo, tancuj. Jo, ne. A jdu tančit. No teda,
Wow, Domčo, tak tohle je fakt hustý. Jo, ten Fizz je takový bowler, chápeš, on vyloženě odletěl někam prostě do teplých krajů. A dropuje o tamtud videa. Bo co když se Fizz přestěhoval na Maltu, aby měl lepší daně? No, můžeš jít do moře. Domčo, tak tohle je fakt hustý. Je to tady fakt super. Jo, není ti zima? No trošku, ale zvládám to. Dobrá, no upřímně si myslím, že to moře je ledový, ale jsi první plyšákovej maskot, který je v moři. Wow, tak to jsem fakt nejlepší. Jo, dobrá, tak po... Však to je Královec Klules, jo, tam je určitě teplo na koupání. Kračujem. Tentokrát jsem si vybral tenhle ten dort, vypadá fakt dobře, škoda, že na tom kole štěstí není políčko sníst, hned bych si ho dal. To je pravda. Já taky. No, tak pojď na to. No, ale třeba když spadne políčko darovat, tak ten člověk mi dá ochutnat ten no, dort. No, uvidíme. A? Skozet! No, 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 minus dort. Co? To je podvádění vyloženě, valida. To je fakt dobré, jak ho jdeme zapálit. No dobrá, Víťo, ty jsi fakt hladovej no, kluk. No, radši se jdu ještě umej. Co? Zrostej se! Jo, no já si myslím, že tohle to... Takhle do sama dělá dorty, každá cukrárna v Ústí nad Labem. To už by stačilo, je úplně černej a už asi nikdo jíst nebude. Wow, what the fuck, fyzikru, okej, okay, dobrý fyzikru, jo, kamo, a dost, kamo, ta fyzikru je wild, ti, to je, dost, ty vole, ach jo, tohle vyloženě je GG, prostě bude žlutý dolar na YouTube, unlucky. No, asi ne, vypadá to, že jsme ho spálili. Jako další věc tady máme tenhle ten větrák, který by se mohl hodit někomu, až bude venku léto a bude totální vedro, no, myslím si, že tenhle větrák by ho fakt ofoukl, tak pojďme rychle zatočit. Tak, a co tam padne? No, snad ho někomu darujem, nechci ho úplně ničit. A potopit, co? To nepřežije, GG. To už asi nepřežije, myslím si, že teď už fungovat nebude. Tak, šploň! Oh, no teda, lidi, teď se ho pokusím vytáhnout, mám ho tady jak na vodítku. Dobrý, tak, no. Jako novej. Lidi, jsem zvědavý, jestli ještě bude fungovat, upřímně si myslím, že ne. Domčo, není ta motorka na tebe moc malá? Co? Není, když jsem si nedávno koupil motorkářství a je super válnostní. Motorkářství, čet, zorže nejmenuje motorkářství, nebo jo? Chytríčky. Co? Wow. No hezky, ale myslím si, že bys měl jít zatočit. Buď to jí někomu daruješ, zničíš, anebo potopíš. Ne, já ji nechci ničit, ani nikomu nechci darovat, jak bude jít na nákupy. Ach jo, tak jdem točit, no. No, nic jiného ti nespívá. Tak lidi, už se to pořádně točí a jsem zvědavý, co tam padne. No, já je to napínavý. Co? Tohle nikdo neviděl. Co? Jo. Dobrá, tak aspoň je napínavý. Co? Tohle... Legit, če, to bylo... Byla validní strategie, to musí uznat, že jo? Nikdo neviděl! Co? Jo! Dobrá, tak aspoň ji neničíme! Jo, darujeme ji nějakýmu šťastlivci! Dobře, tak jo! Lidi, rozhodl jsem se, že Domčovi trošku pomůžu, tak jsem mu napsal tenhle ten transparent! Daruji motorku. Já si představ, že k tomu někdo úplně nahypenej přijde. Yes, free motorka jebeti, ty youtuberi jsou dnes tak holsem a potom mu dá tady tohle. Wow, no teda pěkný, takže Domčo asi bys měl zavolat. Jo, tak já zavolám. Nechcete někdo motorku jo. Zadarmo? No, snad se někdo ozve. No, snad jo, musíme chvilku počkat. No, dobrý den. Dáváte jí, jo? Jo, můžete si jí vzít. Víte, že jo, děkujeme si jí. Není si za co. Budu jezdit aspoň. To je holčička. A děkuju. Tak jo, tak se mějte. Kluci, hezky, ať vám to vyjde. Teď tady mám tyhle ty obří karty a ještě bych s nima mohl zkusit. Hol jsem in kam kráno. No, tak žádnej triček s nima neskusím, to nevadí, a je pak se vedu, jdeme točit. No, pojď na to, no. I když říkám si, jak by se s těmi karty dali hrát karty, jsou no. Pak velký. Co? Asi jo, ty malí jsou lepší. Potopit. Och jo, ne, aspoň jsem je mohl někomu darovat, i když tyhle velký jsou fakt ničemu maximálně tak na okrasu, tak jedeme utopit, mohli bysme třeba v záchodě. Tak, co? No. No, vypadá to, že ne. Se vysušíte, dobrý čas. Zkus ještě jedno. To stačí dát do rýže. Ještě, yes, mě to celý opolilo. Ale aspoň je můžu usušit a třeba... Tohle určitě dalo nějakému divákovi PTSD ze základní školy. Co je nechat? No to nevím, podle mě se ti skroutí. No snad ne. Bože. Usušit a třeba si je nechat? No to nevím, podle mě se ti skroutí. To taky často slyšíš.
někdo slýchal od chirurgů. Snad ne. Poslední dnešní před věc zákrokem. Je PlayStation 5 a já doufám, že ho dneska někomu darujeme. Tak pojďme zatočit. Doufám, že teď to kolo bude kolo štěstí. Tak, prosím, ať padne někomu darovat. Schozen? Co? Ne? PlayStation je už slečka na skladem, takže to je dobrý. Tak toho budeme muset zapálit a tím ho i úplně zničíme. Ach jo, tak pojďme na to. Lidi, nejdřív si ho takhle pěkně zapálíme a pak počkáme až... Ne. Minus PS5. Čet, určitě ta krabice není prázdná, ok? Čet, určitě tam je reálný PS5 a PlayStation 5 a není prázdná, ok? Tak on nevěřili Fizimu? Schoří, tak? Ať to pořádně hoří? No, musí to být pořádný ohýnek. Dobrý? Oh, no, myslím si, že na tohle už si asi nikdy nezahrajeme, oh. Protože... Ona nebyla prázdná. Takhle úplně schořelej. Oh, no, ještě to možná pálí. A když se podíváte, tak tady se nachází ovladač. Co? No, ten je teď velký a vypadá, jak kdyby byl od Xboxu. Ty jaký roast tam zandal Fizi. To jak tam disnul Xbox. Kámo, ten Fizi je tak založenej, ten neuvěřitelný. On tam prostě dropne takovýhle flame na Xbox ještě. No teda, na tom už si asi taky nikdo nezahraje. Dokonce nejde ani hejbat páčkou. Takže lidi, já si myslím, že tohle video je už asi úplně na konci. Se těším na stejkovou reakci. Konečně má stejková reakce. Kde je? Těším se na Bigeho reakci. Mám prostě tady jenom stejk komentáře. Je tady jediný Bige komentář. Aha. Nice, ale tohle reálně bylo od Fiziho docela dobrý video. Čet, já nevím jak vy, ale já jsem se moc bavil.